Tak se podíváme tady. Ekologická aktivistka se v Mladé Boleslavi přilepila k silnici vteřinovým lepidlem. Pomoc museli hasiči, protože se nemohla odlepit. Kvalitní lepidlo. Nemravný princ zneužil Sněhurčina bezvědomí. Aktivisté brojí proti ikonickému polibku z pohádky. Oni totiž tvrdí, že na konci, když princ políbí Sněhurku, že to dělá bez jejího svolení. Takže se Sněhurkou se rozlučte, je to prasárna. Tohle znám dobře, možná si udělám ještě jeden rohlík. Univerzální symbol pro tu situaci. Znám důvěrně. Nemá cenu to mít zatím, nechám to tady připravený. Kdyby na to došlo, tak to máznu ještě tímhle nožem. Pak se ukáže, že tam bylo něco divného, malinko ryba nebo co? To nevadí, znám to důvěrně. Japonské město postavilo za peníze na boj s covidem sochu růžového hlavonožce v iluzi, že tohle by mohlo přilákat turisty. Možná se pletu já, ale možná oni. A tohle se mně zdá výborný, to je prosím vás Uzbekistán, myslím, že to je uzbecký prezident, to je jedno, ale všimněte si toho, jak nevědí, jaký pozdrav mají vzdávat při státní hymně. Laurel a Hardy jsou hadr, prosím pěkně. Tak nebo tak. Tak to už pro dnešek stačí, to by bylo všechno. Tak já si tam tohle vlastně nechám.